Dobrý večer. Je krátce po 7. hodině. Čas pro pořad Volejte prezidentovi. Vítejte v debatě, jejímž účastníky a hybateli jste vy. Všech 11 oficiálních kandidátů na českého prezidenta po úvodním kolotoči sbírání podpisů nabírá dech k dalšímu souboji. Dnes tedy volejte muži, který na Hradě strávil 11 let a zná sídlo českých prezidentů lépe než kdokoliv jiný. Volejte Ladislavu Špačkovi, bývalému mluvčímu a šéfovi tiskového odboru prezidenta Václava Havla. Zvedejte sluchátka a vytáčejte číslo 220 802 a 30, nebo nás kontaktujte na Skypeu, kde jsme pod nickem Volejte prezidentovi. Od rána čteme vaše SMS zprávy na lince 725 802 000 a vzkazy na mailové adrese volejteprezidentovi@5.cz. K dispozici je vám také facebookový profil televize 5. I tam právě teď jsme. Vaše vzkazy zveřejníme na obrazovce a zodpovíme všechny, na něž zbude v následující hodině čas. Pojďme na to. Tedy naším dnešním hostem je Ladislav Špaček, který spolu s prezidentem Václavem Havlem procestoval 60 zemí, o moc jsem se asi nesekla, navštívil stovky společenských akcí. Nebyly to tisíce? No, mohly to být tisíce. Wow. A býval kdysi učitelem, býval pedagogem, pak byl novinářem, pak byl tiskovým mluvčím a šéfem tiskového odboru Hradu. No a v posledních letech proslul jako velký propagátor české etikety, nebo etikety obecně, etikety v Česku. Vítejte, dobrý večer. Dobrý večer. Jste v pořadu Volejte prezidentovi. Sám prezidentem být nechcete, tedy předpokládám. Ne, ani náhodou. Ani, nenapadlo vás to nikdy? Ne, nenapadlo. Napadlo to spoustu lidí kolem mě, ale já jsem tam prožil 10 let, možná i půl, téměř 11 na tom Hradě. A už bych se tam nikdy nechtěl vrátit. Ptal jste se vaší paní, jestli by třeba nechtěla být první dámou? No, to, o té bezpečně vím, že ne. To určitě bych, ne. To bych se ani nemusel ptát. Byla jich spousta, co to chtěli. Teď jich je o něco míň, protože propadli sítem. Sledujete tu kampaň od začátku? Sleduju, to prostě tomu se člověk nevyhne, takže a zvláště, když jsem v tom prostředí těch téměř 11 let působil, tak to sleduju. Ne sice, že bych do toho byl nějak zvlášť položen, protože si myslím, že ze dvou třetin, možná tří čtvrtin je to jenom jakási taková bublinová aférka, ale ano, z té záplavy nesmyslů, které se kolem toho točí, tak nakonec vzejde hlava státu, takže je třeba to brát do značné míry vážně. No a teď jak to hodnotíte? Jak jste hodnotil ten dav lidí, kteří se chtěli stát českým prezidentem a řekněme, byl to taky přepestrá sbírka názorů, pohledů na svět, na nás? U nás tradičně hlava státu požívá veliké úcty a velkého respektu. Sídlí na Hradě. Je to vlastně takový trochu jakoby ještě pozůstatek toho císaře pána v nás. A proto ta postava prezidenta je velmi důležitá. To, že se objevili v té kampani lidé, kteří rozhodně teda neměli šanci a kteří spíše působili komicky, tak znehodnocovalo celou tu, řekněme, přímou volbu, o kterou občané léta usilovali a nakonec politické strany jim jaksi ten grant, ten benefit dali. Takže občané si mohou rozhodovat sami. Nicméně ta vážná kampaň, ta ještě nezačala. To zatím byly legrácky. Teprve teď, až se bude opravdu blížit ten rozhodující 11. leden, tuším, a potom druhé kolo, tak pak teprve se to začne tříbit, pak se to profiltruje. Teď jde do tuhého. A pak začne opravdu to být kampaň o opravdickou hlavu státu. Vážení diváci, legrace skončila, až sem přijde příště kandidát na prezidenta, bude to už vážně. Nicméně vy telefonujete a první telefonát je právě k dispozici. Dobrý večer. Dobrý večer, tady Dagmar Benešová z Pardubic. Dobrý večer, slyšíme se, prosím. Já bych se, pane Špačka, ráda zeptala, jak bys s odstupem zhodnotil spolupráci s panem Havlem a jestli vůbec má i nějaké třeba negativní zkušenosti nebo vzpomínky. Děkuju, naschle. Tak prosím. Václav Havel byl naprosto výjimečná osobnost, byl to výjimečný prezident. On byl člověk nesmírně laskavý, nesmírně tolerantní, vstřícný. Byl to člověk, kvůli kterému na Hradě pracovali lidi za poloviční plat, než by mohli mít kdekoliv jinde. Takže vzpomínám na něj velmi rád, vzpomínám na něj s obrovskou láskou. Taky jsem o něm napsal knihu loni, když zemřel, protože jsem byl dojat tím obrovským vzedmutím, sympatií k Václavu Havlovi. Mimochodem jsem četl, že vás to překvapilo. Ano, mě ano. Ani ne. Že vás překvapilo, kolik lidí
se účastnilo toho... Tak Václav Havel zemřel v poledne a ve 4 hodiny odpoledne na Václavském náměstí stály 4 000 lidí. Proč vás to překvapilo? Protože jsem podobně jako Václav Havel, když on se uchýlil v posledních měsících svého života na Hrádeček, měl takový pocit, že už žije v naprostém ústraní, na pokraji zájmu veřejnosti a on sám si myslel, že odchází ze života zcela zapomenut. Takový byl jeho dojem a já jsem ho do jisté míry sdílel s ním, protože o čem se psalo o Václavu Havlovi? Sem tam se problesklo v novinách něco, ale to nejdůležitější těsně před jeho smrtí byla aféra s jakousi Obramanovou a to Václav Havla rozhodně nešlechtilo jakožto nejvýznamnější osobnost 20. století. Takže odcházel trošku jaksi zapomenut nebo tak jako nešťastný ze života. Já jsem to sdílel. Překvapilo mě to, šokovalo mě to. Posluchačka se ptala na špatné zkušenosti z Hradu. Tak o mrtvých je dobré, to za prvé. Za druhé, na Václava Havla bych opravdu nenašel špatného, teda rozhodně vůbec nic. A Václav Havel nebyl Hrad? Václav Havel byl osobnost z masa a kostí. Byl to člověk, který prožil celý život bohatým, plnoformátovým životem. Když se dostal na Hrad, tak ho to trošičku jakoby sformovalo, ale pořád se snažil jakoby prorážet ten krunýř toho strohého prezidentského života. Co bych mu vytkl, že nosil mokasíny k obleku, to se nesmí. Někdy šortky, četla jsem, že jste dokázal převléknout prezidenta ze šortek to zpátky mu, v tom jsem mu zabránil, ano. Ano, slyšel to jsem. To bylo někde v Brazílii, přišel šortka. Určitě se někdo ozve z posluchačů, z diváků a bude chtít slyšet, jak to tenkrát bylo. Já nicméně bych se vrátila k tomu, že vaše práce, zdálo se mi, se vám stala nejdřív zábavou. A pak jste se pro ní, řekněme, nadchla, odevzdal se jí plně, protože jste tam měl tu osobnost, kterou jste ctil a respektoval. Proto mi řekněte, umíte si představit, že byste mohl tímto způsobem sloužit jinému muži na Hradě? Už když jsem nastoupil do služby Václava Havla, tak jsem přesně věděl, že moje práce na Hradě skončí 2. února 2003, kdy prezidentu Havlovi vyprší jeho mandát. A i kdyby na Hrad usedl pán Bůh, tak bych tam už nepracoval dál, protože já jsem pracoval pouze pro Václava Havla, pro někoho jiného. Jakmile Václav Havel skončil 2. února, tak 3. jsem si zbalil věci a 4. jsem odešel z Hradu, ačkoliv ještě vůbec se nevědělo, kdo bude za měsíc zvolen prezidentem. Promiňte, ale i Francis Straka, Spartan, šel dělat šéf trenéra do Slávy a říkal, je to jeho job. Umí trénovat, nebo domníval se, že umí trénovat. Vy to přeci umíte, tu profesi, to bez emocí, odhledněme o to. Vy znáte tu profesi, vy byste se jí krásně uživil. Víte, jenomže k tomu, abyste mohla dělat profesionálně tuhle práci, tak potřebujete k tomu mít taky trochu vztah k tomu člověku, protože vy vlastně mluvíte za něj. Ten prezidentský úřad má jedno specifikum. Celý ten úřad je reprezentován jediným člověkem. Žádný jiný takový státní orgán, ústavní orgán v této zemi není. Parlament, sněmovna nebo já nevím co. Jenom prezident, on sám je jediný člověk, to znamená, že vlastně reprezentujete i fyzickou osobu, jako jeho bytost a tam musí dojít k určitému souznění. Tedy zatím ne a k těm nabídkám, které jste zcela jistě dostal, se dostaneme, ale teď máme telefonát. Dobrý večer, slyšíme se? Dobrý večer, tady Šebestík z Tišnova. Já bych se chtěl zeptat pana Špačka, jestli si myslí, že ty kandidáti, kteří tam jsou, jako mají na to být prezidentem. Znalost má, chování má, tak všecko, co by měl prezident jako umět. Děkujeme. No, jsme u klíčové otázky. Co by měl prezident všechno umět? Prezident v prvé řadě je člověk, který musí mít autoritu u politických stran. To je vada, kterou postrádá nebo kterou má většina těch kandidátů. Ten člověk musí mít autoritu a respekt u politických stran, protože je moderuje v povolebním vyjednávání. A hůř u našich politických stran musí mít náš prezident autoritu. Ano. To je otázka, jestli není chyba v těch politických stranách, ale tam se nebudeme pouštět. No tak, jestli vůbec jsou toho schopni k někomu. Na tom záleží, zvýšet. Jakou má vlastně ten člověk svoji dosavadní životní historii. Miloš Zeman Budiš, ten samozřejmě má za sebou bohatou politickou historii, politické strany vědí, kdo to je Miloš Zeman, on rozumí politické scéně a byl předseda vlády, předseda poslanecké sněmovny, takže to autoritu bude mít, ale jestli bude mít třeba, dejme tomu, já nevím, Franc nebo Okamura, to si nejsem jist. Neznamená to, že byste pana Zemana volil? Ne, to rozhodně ne, já rozhodně ptám, ne, nikdy. Ten posluchač se ptal, další čeká, tedy ještě, uměl byste vyjmenovat třeba 5 věcí, které musí budoucí český prezident umět? Za prvé musí rozumět ústavnímu právu, protože on je nejvyšší ústavní činitel a činí kroky podle ústavy.
Za druhé, musí to být člověk zběhlý v mezinárodní politice i domácí politice. Musí znát dopodrobna politickou scénu, musí mít autoritu u politických stran, totéž zahraničí. Bezvýznamný člověk, který přijede na nějaký světový nebo evropský summit, tak je nula a tu zemi poškozuje. Za třetí, musí to být člověk, který umí reprezentovat tu zemi, který umí vystoupit na mezinárodním fóru, který se umí slušně obléct, který umí slušně stolovat, který umí anglicky. Za další, musí to být člověk obrovské mravní integrity. Člověk, o kterém národ ví, nejenom tuší, ale je přesvědčen, že je to opravdu nejčistší osoba, která si zaslouží tu čest sídlit na Pražském hradě. No a to máme čtyři a už teď se mi podlamují kolena a zachvátily mě velké pochybnosti. Jestli vůbec takového člověka jsme schopni najít. Ano. Ano. A za páté, musí to být člověk vzácných a milých osobních vlastností, protože je to tatíček nás všech. To je ten člověk, který na náměstí hladí děti. Hledáme tatíčka. Jako prezident Masaryk. My dva a všichni diváci a občané České republiky hledají tatíčka. Jeden hledač tatíčka právě volá. Dobrý večer. Slyšíme se? Slyšíme. Dobrý večer. Máte slovo, dobrý večer. Teď už sice bylo trošku odpovězeno na moji otázku, kterou jsem si připravil, ale chtěl jsem se právě pana Špačka zeptat, jaký má názor právě na Okamuru a na pana profesora France, jestli by mu vadil v uvozovkách na hradě Japonec, anebo v uvozovkách na hradě potetovaný. Děkujeme. Vadil by vám na hradě Japonec, který sám o sobě říká, že mu tady říkali kdysi v minulém režimu Číňané Číňanská? Ne, samozřejmě, že by mi nevadil na hradě Japonec. Klidně může být Japonec prezidentem. Říká se nakonec přijde Japonec. Ano. Spíše mi vadí, že je to člověk, který se snesl z nebe. Ten člověk nemá žádnou politickou historii. To chtěl slyšet podle mě pan Okamura, že se snesl z nebe. Ano, nemá asi. Ale já to myslím tak, že je to člověk, který je naprosto nečitelný. Pro politické strany je to velká neznámá, pro nás taky. My vlastně nevíme, co ten člověk má za sebou, jaké jsou opravdické jeho názory. To, co momentálně říká, to říká kvůli politické kampani. Stejný problém je i s panem Francem. Pan Franc je člověk, který skládá stenickou hudbu, fajn, to je dobrý, ale jako kvalifikace na prezidenta mně to připadá málo. Já nechci zrazovat jeho příznivce, ale očekávám od prezidenta ty vlastnosti, které jsme si před chvílí vyjmenovali. Rozumí ústavnímu právu, je to člověk, který by požíval autority u politických stran. A pokud, jak říkal posluchač, že je potetovaný, já si myslím, že takhle nevypadá žádný prezident ze všech 182 zemí na světě. A že bychom opravdu konečně udělali tu díru do světa. Prosluli, já myslím, že by o nás psali. Úplně všude. No to rozhodně. Nejenom psali, to by ještě obrázky běhali. Byly i by obrázky. Takže teď volá divák, další divák, který bude hledat tatíčka. Dobrý večer. Dobrý večer, tady Han Deněk, Jílové u Děčína. Já bych měl na pana Špačka otázku. Nejdřív bych mu řekl, že pan Havel, myslím si, že kdyby dneska žil, tak by mu z toho muselo být špatně, co se v České republice děje. To je moje poznámka k tomu, co jste říkal. Dál bych chtěl říci, že vlastně je úplně jedno, kdo bude prezidentem této vlasti, protože prezident má tak malé pravomoci, že vlastně politici tady udávají úplně jiný tón. Pojďme k dotazu, prosím. Teď půjdu k otázce, pardon. Chtěl jsem se pana Špačka zeptat, jestli si myslí jako já, že pan Klaus doporučuje Miloše Zemana na hrad, jestli v tom není to, že kdyby se tam dostal jiný prezident, tak by pana Václava Klause tenhle národ hnal před soud, protože ten začal první, ten byl zakladatelem tohohle systému, který tady existuje. Systém podvodů, systém podplácení a podobně. Děkujeme, že jste zavolal. Já bych si dovolila trošku zjednodušit tu otázku. Co říkáte na stávajícího prezidenta Václava Klause? To, že Václav Klaus dal najevo jistou podporu Miloši Zemanovi, tak je vlastně důkaz toho, co jsem říkal před chviličkou, že pro politické strany a pro ostatní politiky je žádoucí a důležité, aby ten prezident byl čitelný, takzvaně prediktabilní, aby dokázali předvídat jeho činy, což u Miloše Zemana všichni umíme, protože víme, má za sebou politickou minulost a historii. U ostatních kandidátů nevíme, protože, jak jsme si říkali, spadli z nebe. Proto si myslím, že politikové budou právě dávat přednost Miloši Zemanovi, protože ten je pro ně jakoby jeden z té party, to znamená, že vidí, co si za ním představit a jak předvídat jeho kroky. Ale i nepolitikové jsou tentokrát voliteli, tedy uvidíme. My jsme se zeptali lidí na ulici, jakého by vlastně chtěli
nového prezidenta. Prosím. Jaký by podle vás měl být prezident? Tak poprvé mal by být prezident čestný, spravodlivý, potom jasně, že mal by být troška aj tvrdší na těch svojich těchto ministrov a na těch poslancov, ale hlavně, aby byl lidský. Ekonom, určitě. Ať je to který z nich, ale rozhodně ekonom, který ví, jak s penězma. No, takovej člověk, kterýho bychom se mohli vážit. Asi slušnej. Slušnej a taky by měl dobře vládnout tady. Tak jsme slyšeli a volá další divák. Dobrý večer. Slyšíme se? Ano, dobrý večer. Máte slovo? Mám dotaz na pana Špačka. To se předpokládá, prosím. Vím, že za doby pana Václava Havla vedl jeho tiskový odbor. Odbor, ano. A v té době to mělo obrovskou úroveň. Chtěl bych se ho zeptat, jak se dívá na dnešní úroveň tiskového odboru, který vede ten pán, který tam dělá pana Klause. Ví, kam míříte, děkuji, děkuji. Otázka, teď je velká legrace, předtím tak velká nebyla. Nynější mluvčí prezidenta Václava Klause to má mnohem složitější, než jsem to měl já, protože Václav Havel se bál novinářů, bál se médií. A kdykoliv bylo možné, tak jsem to musel vyřizovat já. A jenom tehdy, když opravdu jsem ho přinutil, tak se postavil před tu kameru on. Václav Klaus naopak, ten si všechno zvládne sám. To znamená, že jeho mluvčí Radim Ochvat, vynikající a skvělý muž, tak bohužel nemá tolik příležitostí jako tehdy já. Takže ono to vlastně klame. Dneska o tiskovém odboru kanceláře prezidenta republiky nebo o jeho mluvčím víme daleko méně, než tomu bylo za Václava Havla. My právě nevíme. No. Ano, protože proto vy jste se toho tak hezky šikovně diplomaticky chytil, protože kdybychom vzali Hrad jako komplet a jeho vysílání ven, tak je pravda, že teď ta legrace je tenkrát taková veliká nebyla. Ale ona se trošku taky změnila ta doba. Máme diváka, který se nám doskypoval dokonce s obrazem. Vidíme se. Vidíme vás. Dobrý večer, máte slovo. My vás vidíme, no. Ještě bychom vás rádi slyšeli. Vidíme se, vidíme. Tak jste v televizi, prosím, mluvte. No. Tak, dobrý den, pane Špačku. Já vás obdivuji a toto bude takový mimo dotaz. Já prostě, bylo by nejlepší, aby vy jste byl na Hradě, aby vás volili jako prezidenta. To je mimo dotaz, skutečně. Vynikající. Vy vystupování máte taky vynikající a jste podle mě nejlepší občan, který by měl jít prostě na to hlavní křeslo prezidenta. Děkujeme, že jste se k nám doskypoval, ke všemu vám to moc sluší, děkujeme. Tak prosím. Já jsem tam opravdu prožil téměř 11 let a už bych tam nikdy nevrátil. A měl byste svého Špačka? No jasně, ale já jsem tam byl v době, kdy ještě přetrvával takový ten porevoluční étos, taková ta slušná, čistá politika. V politice byli v podstatě sami slušní lidi. Tehdy se nekradlo tak jako dnes a lidi tam nebyli kvůli tomu, aby si něco tam naskromáždili. Počkejte, vy víte, že se krade? Dneska se o tom hovoří tak veřejně. No, já se papíry na kopírování. No, kdyby jen to. Vážně? Já si myslím, že dneska ta politická scéna. A víte, je... kdo krade, že bychom to tady sfoukli komplet? Každý den. A pak bychom podali. Každý den si otevřete noviny a tam máte další a další. Ne, ta doba už se nevrátí a já už bych tam nevrátil taky. Navíc už bych nevyměnil svůj život, ve kterém dělám, myslím si, užitečnou práci pro širokou veřejnost, za čtení těch stohů lejster a sezení na schůzích a to už by mě nebavilo, do toho bych nešel. Další divák volá. Dobrý večer. Dobrý večer do studia, u telefonu divačka z Kladenska. Já mám takový dotaz, já stále nemám vyřešenou kauzu odcizeného protokolárního pera v Chile. Víte, národ se v této kauze dělí na tři skupiny. První, která se cítí poškozena, zostuzena. Druhá, která to odlehčuje, má z toho legraci. A třetí, která si i nadále hluboce váží současného pana prezidenta.
Sám hříšník prohlásil, že by si nejraději usekl ruce. Pak by ovšem musel udělovat vysoká státní čestná vyznamenání protézami. Která ze tří skupin má vlastně pravdu, nejsprávnější názor? To by mě zajímalo. A zda má vysoký ústavní činitel morální právo dané ústavou chovat se nemorálně? Děkujeme, děkujeme, myslím, že je jasno. Nevím, co to je chovat se nemorálně. Rozhodně do toho nespadá to protokolární pero. Pera, která jsou připravena k podpisu smluv, tak ta jsou také určena k tomu, že si je potom účastníci odnesou. Většinou na památku. Tohle bylo onexové pero za pár korun. Žádná cennost. Takže Václav Klaus měl právo si to pero vzít, strčit samozřejmě do kapsy. Kdyby neudělal takovou tu hereckou etídu, že tam s tím udělal takové show, tak by si toho nikdo ani nevšiml. A proč toho je takový skandál? Nesouvisí to trošičku s mírou obliby prezidenta, který pomalu končí ano. Ve funkci? Ano, tak Václav Klaus kdekoliv může, tak si do novinářů trošku šťouchne. A oni teďka měli vzácnou příležitost mu to krásně vrátit, protože na tom záznamu najednou zjistili, že on tam hraje takovou hereckou etídu, takové show s tím perem, tak si řekli, no to je bomba, tohle na YouTube, to bude svítit. Dali to tam a od té chvíle prostě si většina národa myslí, že to je špatně. Ne, bylo to v pořádku. No, měl právo si ho vzít. Tam. A tady z toho, co jste teď řekl, jsem si já třeba odnesla novou informaci, že ty důležité smlouvy se podepisují nějakými šunty, lacenými pery. No, není pery. To úplně šunt, ale není to zase pár péro. Korun. V novinách se psalo, že to bylo vzácné péro, které stálo mnohonásobně tisíc. Najděte si na internetu pár korun. Bůh ví, čím se podepisuje. Stále volejte prezidentovi, my se za chvíli vrátíme. Stále voláte prezidentovi, ačkoliv tady žádný prezident dnes není. Dnes voláte Ladislavu Špačkovi a právě teď je tam další divák. Slyšíme se? Dobrý den, slyšíme se. Dobrý večer, máte slovo? U telefonu je Petr Dostál, předně se představím. Pan Špaček určitě se nepamatovat nebude, protože nás učil několik, mě, mýho bratra a tak dále na Jižním městě. A chtěl jsem se zeptat, jak vzpomínáte na tuhle tu dobu? Bylo to příjemné a my jsme si vás jako učitele tedy velmi vážili. A dnes, když můj syn chodí do školy, tak už nevím, jestli někdo takový se ještě najde jako vy. Především to byl teda dějepis a práchu češtinu. To máme další Milo dotaz, děkujeme. Děkuji, díky. Možná, abyste se nám nedojal, už jste ve věku, kde určitě se dojímáte. Začíná mě to lehce dojímat, no. Ale já když narazím na nějakého svého bývalého žáka, tak vždycky trnu hrůzou, jako jak si mě pamatuje, jestli jsem byl příliš přísný a nebo laskavý. A to jsou ti Dostálovi, o kterých jste mluvil, když jste sem vcházel a říkal jste, no tenhle ten vypadá jako Dostál. ne, to rozhodně ne. To ne, Dostálovi kluky si pamatuju, to byli hrozně milí kluci. Jo, to byla nejkrásnější léta mého života. Teda určitě ne. Co máte před sebou ještě? No, to už si nejsem jistý, jestli bude ještě něco, ale budeš, možná, že ještě něco čeká. Vy si taky myslíte, že to 21. prosince 2012 všechno skončí? Ne, to rozhodně ani náhodou, to ne. Možná, že všechno začne. To se mi ulevilo. Tak prima. Já se dostanu teď k tomu dotazu, který jsem chtěla položit, jelikož teď zrovna žádný divák nevolá. Kolik nabídek jste dostal od těch potenciálních budoucích prezidentů, nebo kteří si mysleli, že jimi budou? 4-5, myslím. 5. Ano. Tak to je 5-0, já žádnou nedostala. To možná ještě přijde, ještě nezačal vážný Byly boj. Byly to nabídky typu, že jste se zamyslel, než jste řekl ne? Ne, nezamýšlel jsem se vůbec, nepřemýšlel jsem nad ničím. Ty nabídky byly různé. Jednak já, kromě toho, že se zabývám etiketou, už tady o tom byla řeč, tak ještě navíc učím a provozuji mediální komunikaci. To znamená, že připravuji politiky na jejich debaty, na jejich veřejná vystoupení a někteří kandidáti měli zájem, abych je připravil třeba na vystoupení ve vaší televizi. Mm-hmm. Takže to je taková profesionální práce, to je normálně moje práce. Pracovat pro ně potom, jakoby na Hradě, do toho by nešel, ale absolutně v žádné případě, protože to už mám dávno za sebou a já jsem pracoval pro jednoho jediného prezidenta v životě a už to nikdy nebude jinak. Dobře, 5 nabídek jste dostal. Kolik jste nám jich připravil nakonec tady? Těch kandidátů. Jo. No, vzhledem k tomu, že tam platí pravidlo exkluzivity, to znamená, že můžu pracovat pouze pro jednoho, tak je to jeden. A my se tady dozvíme jeho jméno? Ne, to rozhodně ne, to je naprosto diskrétní informace, tu si musím nechat pro sebe a odnést si do hrobu. Vy fungujete trošku jako psychiatr taky v takové situaci. No tak jako, ano, tak jako advokátovi taky se musíte svěřit a ten vás vede třeba tím procesem, tak já zase musím toho člověka provést těmi úskalími té mediální komunikace, která ho v té kampani čeká. Jak se učí dospělí muži a ženy těmto věcem? Víte, já si dovedu představit, že někteří z těch lidí skutečně mají problém se základními věcmi, se stolováním.
přivítáním, no nejenom to. S pozdravem, s podáním ruky, ano. Víme to. To znamená, jak přijdete za někým, kdo chce být prezidentem, má o sobě vysoké mínění a vy mu řeknete, ale tuhle vidličku, tak to... Přesně takhle to je. Takhle? Ano. Jak to držíte, to vidličku? Jasně. Jasně, beru vás. Takže takhle, jako s dětmi. Pochopitelně, že na každého musíte trošičku jinak, jo? Někdo je citlivější a někdo je takový přímější. A to brzo odhadnete a podle toho s ním zacházíte. K tomu se ještě vrátíme, zatím jsme u vidličky, ale volá další divák. Dobrý večer. Dobrý večer, tady je Iveta. Vítejte. Já jsem se zeptat pana Špačka, co by říkal na pana Dinsbíra, jako na prezidenta. Zda by se mu líbil. Přijde mi jako charakterní, inteligentní člověk plný síly. A myslím si, že především záleží na jeho charakterových vlastnostech a ne na tom, z jaké pochází, jak se říkává v uvozovkách stáje, jestli z oranžové nebo z modré. Tak co by mi na to řekl? Děkujeme za otázku. Dinsbír se mi zdá ještě mladý na tuhletu funkci. Já si myslím, že ještě ho čeká určitá politická kariéra, než dozraje do té pozice jaksi nejvyšší, ze které už pak není jaksi cesta dál. Co ještě potom, až skončí jako prezident, tak pak už může jít jenom níž. Dobré, a to je škoda. Tak kdy je podle vás ten věk? Pojďme si to říct otevřeně, protože ano. Myslíte si, že je potřeba být prezident a pak umřít? No ne, ale už proto je třeba tam limit 40 let, aby člověk vlastně mohl se stát tím prezidentem. To znamená, že počítá se s tím, že už to jsou osobnosti zralé, které za sebou mají delší politickou kariéru. A vlastně nestačí jenom mít těch 40, to je vlastně ještě málo. Opravdu to chce něco do sebe vstřebat, mít životní zkušenosti, profesní zkušenosti, politické zkušenosti a pak teprve člověk to může zúročit na té úplné špičce. Řekl bych, že pan Dinsbír ještě má trošku času. Já si myslím, že jestli je mu 40, pak je to mladý člověk. Ano. Mohla bych o tom hovořit, nebudu. Další divák. Dobrý večer. Dobrý večer, já jsem František Dráhal a jsem zvolčen na Olomoucku. Já bych měl dotaz ohledně Putina. O Putinovi se u nás nemluví moc dobře, přitěžuje mu jeho minulost. Od našich politiků se liší tím, že se hlásí ke kořenu evropské identity, pro které oni ztratili smysl. Pokud Putin jedná o poznanou skutečnost, byli by schopni naši všichni prezidentští kandidáti s ním vést dialog, protože... Mohu vás zastavit, pojďme k otázce, čekají další, prosím. Prosím? Jestli byste mohl k otázce vyústit, protože čekají další, kteří se chtějí zeptat. Já se jako ptám, jestli ti naši politici byli schopni, pokud se jedná u Putina o poznanou skutečnost, protože on se hlásí na božství, jestli byli schopni... Už jste říkal, děkujeme moc, já to pokusím se posunout, tu otázku. Postoj k Putinovi, to je věc, která zcela jistě může společnost rozdělit, protože je to zároveň postoj k velmoci, s kterou máme tady bohaté zkušenosti. Co vy Ale na to? Nejde jen o postoj k prezidentu Putinovi. Je důležité, jaký máme postoj vůči Rusku. Je to velmoc nám nejbližší, se kterou máme velké historické zkušenosti. Takže ať bude prezidentem v Rusku kdokoliv, tak pro nás je to jaksi důležitý partner. Je fakt, že někteří politikové k němu mají blíž, někteří k němu mají dál. Václav Havel Rusko nenavštívil na žádné státní návštěvě. Jsem s ním v Rusku nebyl, ačkoliv jsme procestovali 60 zemí, protože si ho pořád držel tak trochu jakoby stranou. Václav Klaus je v tomhletom daleko, řekněme, vstřícnější. Skočím na to, že ten Putin je politik a vůdce určitého typu, jako byl třeba určitého typu vůdce Vladimír Mečiar, jako je dnes určitého typu vůdce Václav Klaus a byl určitého typu vůdce Václav Havel. Který z těch typů podle vás patří k nám? Který je ten, jehož bychom mohli jaksi vynášet jako toho našeho českého vůdce? Takové bychom chtěli. My jsme nikdy neměli razantní prezidenty toho mečárovského nebo třeba putinovského typu. My jsme nikdy nepotřebovali. My jsme byli vždycky demokratický stát s tisíciletou demokratickou tradicí. To znamená, že u nás nikdy takoví, řekněme, diktátoři nebo takoví autokrati nebyli vítáni. Takže já si myslím, že ani pro budoucnost není zapotřebí, abychom měli prezidenta silné ruky. Jenom mimochodem, je tam podle vás někdo takový, kdo má tyhle ty sklony mezi těmi kandidáty, kteří nám byli představeni, kteří usilují o naše hlasy? Řekl bych, že Tomio Okamura je člověk, který je takový vůdcovského autoritativního typu. Zajímavá věc. Další divák. Dobrý večer. Přeju dobrý večer. Z vaší televize jsem z úst pana Špačka
slyšel větu, že pracoval na hradě v době, kdy se tolik nekradlo. To jsem špatně slyšel, nebo tomu nerozumím. Děkuju. Děkujeme. Opakoval jste dotaz, který i já jsem položila tady, jak to s tím je? Nekradlo se na hradě, anebo nekradlo se v naší zemi? Tak na hradě se nekradlo vůbec, tam se totiž nedá nic krást, tam nejsou žádná výběrová řízení za miliardy. No ty papíry na to kopírování, no, papíry na kopírky, sešívačky. No, to je možné. Ne, spíše jsem měl na mysli, že ta 90. léta byla ještě protchnuta takovým tím porevolučním nadšením, kdy v politice byli lidé opravdu kvůli tomu, že za revoluce vstoupili do toho světa politiky a chtěli něco udělat. Politikon znamená služba obci. To je vlastní smysl toho slova politika. Později, a řekněme teď, vidíte celou řadu politiků a nedal bych za ně ani zlámanou grešli. No ale pojďme dál, my už je zase zavíráme, my už je chytáme. Pozor, jsme v další etapa ano, přišla. Ano. Pojďme si to říct. Bez pochyby tehdy při těch privatizačních procesech v 90. letech taky asi něco někam ulítlo. Ty už nepochytáme, oni ne, už odjeli. Ty už asi nepochytáme a možná už ani nikdy nic nerozvíjíme. Ale... Někteří z nich chtěli být kandidátem na prezidenta. Pan Viktor Kožený hlásil, že by do toho šel v okamžiku, kdyby ho tady omilostnili a odpustili mu těch 10 miliard. Takže já to nemyslím tak, jako že tady byla nějaká ostrá čára a pak se začalo krást, a tehdy ne. Chci tím říct, že tehdy ta politika mně připadala, aspoň mně, jakoby účastníkovi, daleko čistší, daleko obětavější než teď. Teď vlastně, ale je to vidět i na důvěře občanů v politiku, v politické strany. Tehdy lidé pořád ještě věřili prezidentovi, věřili politickým stranám. Dneska ta důvěra klesla na minimum. Pane Špečku, spousta lidí na hrad chce, tak pojďte mi říct prakticky proč. Jak to tam vypadá, když tam člověk pracuje? Ráno tam přijde, no, řekne dobrý ještě, den. Ještě než tam přijdete, tak vás uchvátí to, čemu se říká genius loci. To znamená jakoby genius toho místa. Vy vstupujete do sídla tisícileté státnosti. 1100 let. Já to nechci schazovat, je tohle místo sídlem... do sídla, tam sedí paní. No, a říká dobré jitro. Depak vystupujete katedrála, Královský palác. Začalo to Přemyslovci. A teďka celé ty tisícileté dějiny prochází kolem vás. Potom, vy píšete knihy. No, ale já kdykoliv jsem přijížděl do práce, a bylo to téměř 11 let, kdykoliv jsem prostě na tom druhém nádvoří jsem vstupoval do toho vchodu, tak vždycky prostě jsem se rozhlédl a působilo to na mě. Tak. To místo má magickou sílu, proto taky je na kopci a koukáme na něj všichni s úctou. Věřím tomu. Pak a k těm přijdete, praktickým přijdete věcem do se dostaneme, ano. Jsme v kanceláři. Jasně. A dejme slovo divákovi, pak bych se k tomu s dovolením ano. vrátila. Ta paní, co tam sedí, říká dobré jitro, pane Špačku. Máte slovo, dobrý večer. Dobrý večer, prosím. Tady Zbyněk, posluchač. Já mám na pana Špačka jedinou otázku, zda si umí představit prezidenta dámu a zda mi mu třeba se dělá Marilyn Albrightová. Děkuji moc za odpověď. Děkujeme, prosím. No, samozřejmě. V řadě zemí jsou prezidentky a jsou všude, řekněme v těch mezinárodních kruzích, jsou ceněny o něco víc než prostě ty davy chlapů, kteří tam pobíhají po tom summitu, tak ta žena je vždycky jakoby více vážená, je středem pozornosti, všichni jsou vůči ní galantní. Je to velký benefit a je to profit i pro tu zemi. A já pamatuju skvělé prezidentky, jako byla třeba Mary Robinsonová, irská prezidentka a podobně. Madeleine Albrightová by byla vynikající prezidentka. Mimochodem, paní Iveta Radičová, bývalá slovenská premiérka, mi vyprávěla, že ty ženy, které se dostanou takhle vysoko, ve srovnání s těmi muži, kteří jsou stejně vysoko, jsou mnohem míň emotivní a hysterické, než by člověk očekával. Jinými slovy, mnohem klidnější, vyrovnanější a sebejistější než ti muži, kteří se do těch funkcí dostanou. Zajímavá věc. No, jistě, ti chlapi ti do sebe boxujou, ti by tě nejraději vytáhli kordy, kdežto ty ženy to řeší prostě jakoby ženským způsobem, více empaticky, citlivěji, vnáší do toho jakoby pozitivní emoce, kdežto ti chlapi ti by se hned prali. Takže ta žena do té politiky vnáší úplně nové prvky a je to škoda, že vlastně mezi těmi kandidáty, mezi těmi vážnými kandidáty asi žádná žena není. Zuzana Rojtová. Neslyšela jsem dobře z režie, jestli máme další telefonát. Slyšíme se? Haló. Dobrý večer. Slyšíme se, dobrý večer. Já bych se chtěl pana Špačka zeptat na takovou malinkatou věc. Já jsem teď nedávno četl internet a tam jsem se dozvěděl, že pan prezident Klaus měl za mladá jiné jméno, než má teď. Nevím, jestli je to pravdou. A hlavně bych se chtěl zeptat pana Špačka, jestli ví, kdo byl otec paní prezidentové.
stávající paní prezidentové. No. Ano, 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 rozumím. Děkujeme, rozumím, děkujeme. Vám. O původní jméně Václava Klause jsem nikdy neslyšel, takže to nemám tušení. Já že by slyšela. Se měl... Moje maminka s ním chodila do školy tady v Praze v Londýnské a jmenoval se Vašík. Václav Klaus? Jasně, takže se jmenoval Václav Klaus. Já bych řekla, že to bude nějaká konspirační teorie. Ano, ano. A o otci paní Lívie jsem taky zčetl, ale Bůh ví, jestli to je pravda. Raději bych to nešířil. Tak pojďte šířit pravdu. Jak to je pak, když přijdete do té kanceláře, minuli jsme tu paní, tam předpokládám, klíčnici. Tak to jsou policisté, to je hradní policie, tak, tam není nějaká hodná paní. Jsme... Ale potom sekretářka v prezidentově. To už je hodná paní. Ano, v prezidentově pracovně, tam se vyjede Masarykovým výtahem z 20. let. A potom v té pracovně přicházejí nejrůznější ředitelé odboru a přináší prezidentovi jeho zprávy. Informace, monitoring tisku, potom začíná nějaká první porada, na které se probírá program toho dne. Pak se třeba dejme tomu jede na vládu, nebo se jede na bisku, nebo se jede na nějakou takže cestu. Takže průjde jako jinde. Ještě horší. Ten prezident totiž, a nevím, jestli si to ti kandidáti uvědomují, musí se té své funkci naprosto celé oddat. Není možné, aby ji dělal jako zaměstnání, jo? Jakože ve 4 padla a nazdar. On je prezidentem 24 hodin denně. A když se mu tam nechce žádné krev z nosu, nebo zasekl jsem se ve výtahu, nic. No, tak to neexistuje. A to kolikrát jste v situaci, že opravdu je vám špatně, jo? Můžete dostat průjem teda, nebo vám může být opravdu zle. Krev z nosu. Prezident samozřejmě si nesmí dovolit nic takového. Takže pokud je něco, jak říkají tady lidé teď full time, tak je to být prezidentem. No, full to time. Je super full time. Tam opravdu teda každá minuta těch 24 hodin využijete naprosto důkladně. My o tom nevíme nic. My známe jenom špičku ledovce z médií, co dělá prezident. Vy to znáte. No, tak já si to umím představit. Když a proto se vám do toho nechce. To je jeden z důvodů, já bych nevyměnil svůj pěkný, pohodlný život za tu dřinu na Hradě. Další telefonát, dobrý večer. Dobrý večer, jenom, že chtěl bych se vás zeptat telefonní kandidát na prezidenta, který se vám zdá, jako, že by podporoval vládu KSČM a který by byl proti jako komunistické straně a tak, jako, který by zakázal vládu KSČM, kdyby se dostal jako k moci nebo tak nějak. Děkuji. Fodano. Já jsem neslyšela úplně dobře, tedy dovolím si z toho, co jsem slyšela, položit otázku, co říkáte komunistické minulosti některých kandidátů, mimochodem i favoritů momentálně volby. Co já? To rozhodnou voliči. Co tomu říkají voliči? Říkáte? Ne, můj osobní názor není vůbec podstatný. Tohle to není součást toho hodnocení. Tohle to je právě, já jsem mluvil o kvalifikačních podmínkách, co by měl prezident umět. Ale teď, jaká to je osobnost, jestli má takovou či onakou minulost, to je přesně to, co je v rukou těch voličů a do toho jim prostě nemůže nikdo mluvit. Jestli někteří zvolí prezidenta přesto, že jeden je Japonec, druhý je potetovaný, třetí byl v KSČ a čtvrtý přijel z Ameriky, to je věcí právě už rozhodnutí těch voličů a to já rozhodně bych nemohl ovlivňovat. To bych si netrouf. Další dotaz. Dobrý večer. Haló? Haló? Máte slovo, slyším vás. Dobrý večer. Já bych chtěl pozdravit pana Špačka a chtěl bych se ho zeptat, jak přišel na tisíciletou historii demokracie u nás. Chápu, že v Rusku ji nemají tisíc let, ale u nás si zřejmě taky ne. Děkuju. Naschledanou. Ano, mluvil jsem o tom, že sídlo českého prezidenta je kontinuálně 1000 let sídlem hlavy českého státu a že český stát, neříkám, že byl demokratický před rok 1918, ale vlastně už za Rakouska a Uherska, už od poloviny 19. století o demokracii můžeme hovořit jakoby v plné formě. Takže neříkám, že 1000 let tady fungovala demokracie, nechytejte mě za slovo, to samozřejmě vím, vystudoval jsem historii, že ve středověku nebyla demokracie. To je zatím všechno, ale stále volejte prezidentovi, za chvíli budeme zpátky. Jsme zpátky a vy také, právě teď čeká další divák u telefonu. Dobrý večer. Dobrý večer, tady Lída z Ústí nad Labem. Dobrý večer. Pane Špaček, já jsem se vás chtěla zeptat, jak byste dopověděl tady tuto větu? Češi od svého prezidenta potřebují, aby... To je všechno. Děkuju. To je takový testík. Češi od svého prezidenta potřebují, aby... Doplňte větu. Aby v něj mohli mít důvěru, aby v něm nacházeli toho laskavého
člověka s velkou autoritou, aby k němu mohli mít úctu, protože Češi prezidenta považují za mimořádnou osobnost. Je to dáno už tím, jak jsme si říkali, že sídlí tam na tom kopci, na tom hradě, ale pozor, ty poměry třeba od doby Václava Havla se hodně změnily. To byl člověk, který měl za sebou něco významného a byl významný a celosvětově známý. Příští prezident už bude normální úředník, jako v každé jiné zemi. Zná někdo maďarského prezidenta, francouzského, tak francouzského budiš, ale třeba dejme tomu polského prezidenta nebo německého prezidenta, kdyby teďka nebyl Joachim Gauck, tak by ho neznal nikdo. Zná někdo rakouského prezidenta? Ne, to jsou normální úředníci, bývalí soudci ústavního soudu a podobně. Prostě když si vezmeme seznam evropských prezidentů, mezi nimi není žádná taková mimořádná osobnost, jo, možná jedna nebo dvě, jako byl třeba, já nevím, prezident Sarkozy, který byl opravdu zřetelný a viditelný, ale i náš příští prezident už bude normální řadový úředník. Václav Havel to byl porevoluční prezident, zplozený nebo zrozený vlastně tou revoluční dobou. To se stává jednou za 100-200 let a já doufám, že žádná revoluce už nepřijde. Doufáte, že žádná nepřijde? Ne, ne, k tomu se můžeme někdy vrátit, ale teď volá další posluchač. Dobrý večer. Dobrý večer. Zdravím paní Wolfovou, moderátorku. Zdravím pana Špačka, velice krásného člověka. Měli by si muži z nich brát příklad. Ráda bych se zeptala na náš znak český, proč má náš let rozdvojený ocas? A druhá otázka, jestli se dovede představit první dámu, bývalou paní prezidentovou, prezidentkou naší. Protože ona od pana Havla určitě přejmula hodně zkušeností. Děkuji pěkně a všem přeji krásný večer. Děkujeme, taky přejeme. Dvouocasý lev je heraldická figura, kterou máme zhruba od 11. století, tuším od Vladislava II. To znamená, že je to, řekněme, vyzařuje sílu a ty dva ocasy znamenají jakoby znásobenou sílu, takže byla to heraldická figura, která znamenala něco mimořádného mezi těmi ostatními, stejně jako orlice a podobně. Budiš, pokud jde o paní Dagmar Havlovou, jestli by mohla být prezidentka, jestli bych si ji uměl představit jako prezidentku, tak rozhodně ne. Ona bez pochyby asi získala, jak říká posluchačka, divačka, nějaké návyky, to ano, ale v té společenské rovině. Takže ano, umí se chovat, je to dokonalá dáma a bez pochyby by v cizině asi neudělala ostudu, naopak by byla asi vítanou. Nicméně říkali jsme si, že ten prezident musí být autoritou pro politické strany, že musí rozumět ústavnímu právu a tak dál, a to bohužel paní Havlová ne. Nedá se to okoukat. Ne, tohle to se nedá okoukat. Tady musí být hluboká znalost, prožitá znalost toho. A ta se získává třeba, dejme tomu, v té politice. Žádný francouzský prezident prostě nespadl z nebe, jako že by přišel a najednou se stal prezidentem. Ale on už studoval tu správnou střední školu, ze které vycházejí vysocí státní úředníci a diplomati. Pak studoval správnou vysokou školu, pak se stal třeba předsedou mládežnické organizace své politické strany, pak byl prefektem, poslancem, senátorem a pak kandiduje na prezidenta. Což jinými slovy bychom od toho prezidenta v 90. letech vůbec nechtěli a teď už bychom to mohli chtít. Ano, bychom to měli chtít. Tak. No tak, Václav Havel ten spadl do toho revoluční vývoje. Neříkejte, že z nebe, už jste to řekl. Ne. Další posluchač volá. Dobrý večer. Dobrý večer, já bych se chtěla zeptat, jestli si pan Špaček myslí, že je některý z kandidátů opravdu odpovídající osobě, která by mohla být prezidentem. Nechci samozřejmě, aby jmenoval. Jen jestli někoho takového ve skupině kandidátů nalézá. Děkuji, nashledanou. Děkujeme. No, to jste mě dostala, protože já sám osobně mám problém s tím, koho budu volit. Já si nejsem jist. Já pořád ještě jsem se nedokázal s těmi kandidáty dostatečně identifikovat tak, abych řekl ano, to je ten pravý a tomuhle tomu bych dal svůj hlas. Pořád váhám a přemýšlím a ta osobnost, u které bych nepochyboval a řekl bych na první dobrou, ano, to je on, ta mezi nimi není. Já trošičku přemýšlela o tom, jestli my Češi s tím smyslem pro humor, takovým tím naším specifickým. Jestli se nemůže stát, že ti lidé to vezmou trošičku jako recesi, protože za největšího Čecha si zvolili Jaru Cimrmana. Jestli náhodou k tomu takhle nepřistoupíme a... V tom si myslím, že je tajemství té vysoké podpory Vladimíra France. No. Ano, že to spousta lidí bere jako recesi. No to by bylo dobrý, ano.
Myslíte, že by to tak mohlo dopadnout? Ne. To si myslím, že ta legrace končí? Ne, ta legrace skončí v určitou chvíli. Říkal jste, že příští týden už ta legrace nebude, že už ti lidé to budou brát jako opravdu smrtelně. Je zvláštní jev politologicko-sociologický, že všude, kde je přímá volba prezidenta a kandidují třeba i populární zpěváci anebo herečky, že nikdy nezvítězil populární zpěvák anebo herečka v prezidentských volbách. Vždycky jakýsi kolektivní rozum toho národa nakonec to protříbí, profiltruje tak, že vždycky opravdu se nahoru dostane politická osobnost a určitě to není člověk typu Karla Gotta nebo Marka Ebena. V žádné zemi se to nestalo, takže já doufám, že se to nestane ani u nás. Další telefonát, dobrý večer. Dobrý večer, Cinerová. Pane Špačku, vy jste řekl, že pan Dinsbier, ač je slušný, tak je na prezidenta mladý, ale my tu máme například tyhle kandidáty, pan Fischer, sice nenápadný premiér úřednický, ale za jeho vlády deficit 190 miliard, zvýšil spotřební daň na alkohol, na líh, na naftu, benzín. Pan Zeman, poměrně arrogantní, u něho je každý povl žumpa. Pan Dlouhý, já si ho pamatuju v 90. letech, když bylo po volbách a měli poměrně velký úspěch, už si nepamatuju, v které byl straně nebo alianci, tak řekl tak a teď jste si nás zvolili a teď už budete držet pusu. Jemu to prostě ujelo. Rozumíte? Pojďme, člověk otázce, si prosím. Mnohdy všímá detailů a pokud si je schopný zapamatovat si je, tak pro boha, koho si máme vybrat teda. Pro mě je ten pan Dinsbier prostě nejpřijatelnější člověk. Možná, že je to tím, že je právě mladý a nemá za sebou nějakou nechutnou minulost. Děkujeme ale za názor, rozumíme, jo, kam míříte, promiňte, že vás přerušuji, další čekají, prosím. Ano, to je druhá strana té mince. Je-li natolik mlad, že vlastně za sebou nemůže mít tu minulost, kterou vlečou ti lidé z 90. let, tak je to zase jeho pozitivum. Ale já jsem velmi rád, že diváci takhle přemýšlejí, protože to je svědectvím toho, že lidé opravdu teda to berou do hloubky, že to berou vážně a že nad tím uvažují. To mě nesmírně těší, protože já jsem se bál, že budou hodnotit jenom toho, kdo je větší fešák a jak má kdo uvázanou kravatu. V Americe třeba většina jaksi voličů přemýšlí takhle. A to je jaksi skvělé finále našeho pořadu. A to říkáte teď na základě toho, koho si zvolili včera? Ne. Že přemýšlejí takhle? Jenom jako, že znám povrchnost amerických voličů. A jsem rád, že u nás vlastně ti lidé začínají nad tím přemýšlet a přemýšlejí i nad, řekněme, těmi kořeny. Ano, Vladimír Louh 90. letech. Nad tím vším musíme přemýšlet, samozřejmě. To je dobře, skvělé. Děkujeme, že jste přišel. Vám, milí diváci, děkuji. Volejte dále prezidentovi, i kdyby tu náhodou zítra žádný nebyl, určitě tu někdo bude. No a po neděli přestane legrace. Mějte se hezky, nashledanou, hezký večer. A vám moc děkuji. Díky. Děkuji.